Planá nad Lužnicí, kontrola komínu Jan Feng. 18. června 2019. Komín 101. Míčka Galván. Světlo z průduchu 250 mm. Tepelná izolace 32 mm. Obsahuje hlavici. Komín 40, systém Schiedl ICS 50, bez hlavice, předehřívací pec, sluh 2. Komín 41, Schiedl ICS 50, osvětlosti 300 mm, stejně jako 40 a 42. Vejška nad střešní části 1,95 m, stejně jako komínu 40 a 42 a zajišťuje odvod spalin, předehřívací pec, sluh 2. Komín 42, systém ICS, Schiedl CS 50, světlo z průduchu 300 mm, výška nad střešní části 195 cm, předehřívací pec, sluh 2, neobsahuje hlavici. Komín 43, neobsahuje hlavici, systém Schiedl ICS 50, osvětlosti 300 mm, výška nad střešní části 2,1 m, zajišťuje odvod spalin od tavící pece sluh 2. Komín 38, systém Schiedl ICS 25, osvětlosti 300 mm, výška nad střešní části 185 cm, bez hlavice, vystavěno podzim 2018 komínství Volše, zajišťuje odvod spalin od sluh 1 bicolor. Komín číslo 35, systém ICS 50 Schiedl, obsahuje komínovou hlavu, světlo z průduchu 300 mm, nadstřešní část o výšce 1,85 m, zajišťuje odvod spalin od předehřívací pec sluh 1. Komín číslo 36, zase Schiedl ICS 50, osvětlosti 300 mm, obsahuje hlavici, nadstřešní část 1,85 m, zajišťuje odvod spalin od pec, předehřívací sluh 1. Komín 37, systém Schiedl ICS 50, osvětlosti 300 mm, výška nad střešní části 3,5 m,
zajišťuje odvod spalin od tavící pece Sluš 1.